Takže dneska je 1.11.2025 a Petra slaví narozeniny 46 let. Jo? Zde v zastoupení, tady je televize Nová, její manžel, tady je šláger její, nebo nevím, co to je. No a tady jsou holky, Sabinka a Sára. No a já se ani nebudu ukazovat, tu by praskla čočka. Takže Petra, zaspíváme ji? Takže česky nebo anglicky? Jak co to je? Takže Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday milá Petro, Happy birthday to you. Takže všechno nejlepší. Kdo to spoukl? Natáčel. Nenatáčel. Teď to spoukni. Takže to spoukni. Teď máš důvod. No, všechno nejlepší, všechno nejlepší. Takže teď Jdeme chodit jeden po druhém. Petru, všechno nejlepší. Hodně zdraví, se ti všechno povede. běž taky, Karol, kni. Děkuji. Natáčí. Tak já ti to budu brát a běž jí popřát, ne? Ale teď Ale na ne. kameru. Ještě jednou. Ježišmarja. Symbolicky On nechce ti popřát, tak běž, Sára. To má za sebou. Jo, děkuju, Sáro. Děkuju. Teď moja. Ten se nespovedl, jaký. Děkuju za to. Jaký přáhou, to mám za sebou. No pojď mi to točit někdo, já popřeju taky Petře. Jo. No. Takhle to mám držet. Takže Petra, všechno nejlepší, hlavně rozum, ať máš. No, ať jsi šťastná. No to by taky neuškodilo, kdyby ti trošku přidali. No, další. Její Ano, manžel. teďka jde ten hlavní. Lidi, teďka jde ten hlavní. Tak. O, láska! Takhle to máme. Vám to vydrží lidi co nejdřív. Tady máme naší bláznivou doktorku. Já jsem byla No, na, to můžu vypnout. No asi jo, no. Chodí sám potom, až se na to. Samé dobroty. Tak major, víš co? Major Zeman. No a třeba rozkájet